vzácný host z jižních Čech. Flair 2 je 6letá klisna českého teplokrevníka po Rosenklang. 2 z matky Floret. Majitelem sám jezdec. Připraví se Kateřina Hudíková, Happy B, Equicentrum, dále Marie Vodačková Doremy, Jana Sarnová Radiant. Pan inspektor chovu koní, Luboš Kozák. Takže 0 a jdeme do následného rozeskakování. Zkušenost, vyzrálost, přirozená inteligence, to vidíme v podání Luboše Kozáka. Ne. Takže 4 trestné body po krátičkém zabroudění, že jsem tě trošku Luboši přechválil. Kateřina Hudíková